Prázdninový inspektor televize Nova prověřoval autokemp Olešná na Frýdecku Místecku. S kamerou jsme se tam vrátili po 2 letech. Podívejte se, co jsme zjistili. Autokemp se nachází hned vedle přehrady Olešná ve Frýdku Místku s krásným výhledem na Beskydy. Přijet můžete osobním autem, karavanem nebo třeba na motorce. Tak my tady jezdíme, protože je tady moc pěkné okolí, nádherný výhled na Lysou a dcerka má zrovna dneska narozeniny, tak jsme se rozhodli tady zajet. 3členná rodinka dá v kempu za stan 60 korun na den. Karavany ani chatky tady nenajdete. Většinu času ale lidé tráví stejně u přehrady, i když nevždy vyjde počasí. Brr, dneska...